Takže zdravím, tady je Luboš 174, nebo prostě Luboš, a vítám vás ve hře Age of History 2, kde jsem si tady za kamerou vesele asimiloval, řešil ekonomiku a vývoj, a najednou na mě na východě někdo zautočil, tady ti to nevím. Anazach, nebo, no, to je jedno, nebudu se to pokoušet číst. No tak budu mít prostě o jednoho vazala navíc. Ještě mě vyhlásili válku, tady ti to, no. Kamo, já ten západ snad v životě nedobiju. No, finančních prostředků mám dost. A to jsem chtěl jít válčit s Kastýlií. Já je budu muset uklidnit, ale ještě je nechci asimilovat. Takže vy tu radši zůstaňte. A pro jistotu to aj rozdělím. Takže víceméně... Tady je toho taky dost, taky dost, ale už nemám body. Ještě se o mě krásně rozsekali. No tak víš ty co, vy postupte. Ale moje finance se teď trošku zúžily. No. Tak víceméně ty můžeš postoupit. Nebo vy celkově postupte. Jakoby nevím. Nevím, co si od toho slibovali. Ty postup, no hlavní město, hele, zatím ještě dobíjet nebudu. A udělal jsem dobře. Tady si to, no počkat, tady si to posílím, ne, tady ještě útok odložím, vy můžeš pokračovat, vy můžete pokračovat na jich. Budu mít nového vazala, ne, sorry, zatím to nebudu celkově anektovat, abych to tam nemusel hlídat, ale budu tady muset nechat část armády, pravda, že kdyby se zase zbouřili. No. Tak, útok na hlavní město už nelze odkládat. Vy postupujte tady směr Ganja. No, nebudu to řešit. Vy. Gruzínské království. No. Co s váma? Ne, víte co? Úplná anexe. Ne, říkám úplná anexe. A vytvořím si nic z něčeho nového vazala. Jo, nechám to tady hlídat a když tak si tady vytvořím nového vazala. Víte co? Nechám vás vyplenit. No, to je nějaký kus pouště. Plením kus pouště, no. Víte co, vy budete můj vazal vesměs. A můžete válečné reparace, sice ne, že bych byl chudý, ale tak. Ne, takhle si to vezmu. Ještě si vezmu dvě provincie. Tyhle tu nechám. Vy se stáhněte tady do Palestiny pro jistotu, kdyby se náhodou ještě někdo chtěl zbouřit. Vy chcete mír, no tak máte ho mít, jako nevím, co jste ode mě čekali. Frisia, to nevím, to bude, jo, to je vlastně to v Holandsku se mně zdá dnešním. Jo. Tak víceméně nevím, ale počkat. Jo, Kastýlie tady má ještě se mnou hranice. Zas ta otravná asimilace. Dobře, kde to, kde jste? No, nevím, kde to je. Jo, Gruzie, tady seš. Nevím, proč to musím jednotlivě a proč to nemůžu dát takto, potvrdit, aby to jelo automaticky za sebou.
To jako nechápu, ale budíš. Kastýlie, hele. Ne, mezi tím vyřídím. A Skotsko je tady, to bych se musel vyloďovat. Tak víte co? Víte co, vy... Toto budu muset vyřídit celkově. Kastýlie jakože je se mnou v plusu, ale úplně jakoby sorry. Sformování Římské říše je prostě sformování Římské říše. No, mohl jsem si to na hranicích posílit. Tady nemám jednotku vůbec, teda tady nemám armádu vůbec, jako to, to dobré, no. Sakra, teď já vůbec nepřemýšlím. Si vůbec nic nekontroluju. Tak, ty se přesuň. Tak a vy... Útok. Směr Madrid. Vy můžete pokračovat. Moment, já nejsem ale ve válce s Portugalskem, že ne? A při nejhorším by to chtělo další armádu. Hele, Gibraltar. Ne, oni mají ještě tady v Granadě, mají ještě přístav. Tak tak nějak, abych je mohl vyřídit. Počkat. Kde tam... Jejda, odrazili mě. Moment, kde tam na mě útočili? Tak, z Gibraltaru postoupíme dál na pevninu. Moment. Jo, tady můžu do Monaka, ale kdo na mě útočí tady? Proč na mě útočí? Zdá se mi to, nebo mi to ukazovalo, že na mě tady někdo útočí? Riazaň. Co? To jsou znova ve válce, nebo já jsem to s nima neuzavřel? Mně se zdá, že už jsem to s nima ale uzavíral. No nic, já se potřebuju ale soustředit tady na postup. Kde mě odrazili. Hele, jakoby nic se neděje, hele. Ve Španělsku měl problém i Napoleon. Jo, tak tady to rozdělíme a tady z Madridu můžeme postoupit. A tady to asi trochu zabolí, když tady mají v Granadě opevnění. Ale sebereme jim přístav, to bude stát za to. Tady se nechali blbci obklíčit. Nebo si nechali osvobodit Madrid, ale to je jedno. Teď jsou v obklíčení. Chtěli postoupit a přitom se ocitli v obklíčení. Jo, to naštve hoši. No tak jste si na chvilku osvobodili Madrid. Tady to nechám vyplenit, jako není to osobní zášť. Není v tom nic osobního, ale dělám to, protože můžu. To znělo docela krutě. Jo, oni budou mít ještě někde kolonie možná, nebo něco... V Africe, v Americe někde. No. Tak já je nechám víceméně. Tak, požádat vazalizaci. Tady jich si seberu. Jo, Gibraltar bych si mohl sebrat, že jo. Už jsem ho málem přehlíd. Madrid zatím nechám. Ne, Madrid zatím nechám a ještě ho seberu. Řeknu, že ho nechám a hlavně, že ho pak seberu. Jo, vazalizaci jsem už dal. Jo, já můžu aj něco vypustit, ale no, proč by jsem to dělal? Samozřejmě, no jo, už jsem si toho všiml. To bych byl zase blbec. Tak, že bych si tohle nevzal. Ale Lotrinsko mě vyhlásilo válku.
No stejně jsem vás plánoval zabrat. A Bavorsko taktéž. No hele, ono jim dá Rakousko bez tak vojenský přístup. Ale. No, ono jim dá bez tak Rakousko vojenský přístup, tak počkat. Já tam radši odvolám někde část armády. Tak, vy se přesuňte. Vy se rovnou přesuňte, No, vy se taky přesuňte a zbytek, moment, zbytek stáhnu nějak směr Portugalsko. Což předpokládám, že taktéž bude mít nějakou tu kolonii někde. Nebo území prostě mimo Evropu. Když teda nepočítám teda tady ty ostrovy v Atlantském oceánu, které má dodnes. Tak jo, tady jste postoupili, ale to nevadí, dalo se to čekat. No, tady ještě se mi, jo, tady si můžu povolat, ale teda povolat, naverbovat. Tady útočit nebudu, vzhledem k tomu opevnění. Tak vy postupte směr. Mi postupuje směr tady, počkat, Sársko je to, myslím, nějak tak se to jmenovalo. No prostě zabrali jsme Lotrinsko a vy útok. Jo, špatně. Tak, ale teď už útok. Jo, Lotrinsko. Tak, Lotrinsko je moje. No, víceméně stejně bych ji obsadil. Bavorsko. Co s váma? Co s váma, hele? Moment, tady je Monferrato nebo Monferrat. No, seberu si prostě celkově jejich území, na co? 175 tisíc, to mě nikdo nebude odporovat. Janov se mnou má dobrý vztah, ale bohužel území Římské říše. Rakousko, co s váma? Hele, Skotsko tady má území, ale to by jsem se musel aj vylodit. Jo, takhle, Rakousko jim... Takhle, počkat, Štrásburg. No, ten ještě, s ním ještě nic. Jo, vidíte směr Švýcarsko. Jo, asimilace nějakého toho území v Kastílii, no plus v Itálii teda. Sorry, no. Ne, na Skotsko úplně teďka ne. Jednotky se přemístily, ale už je tady nepotřebuju proti Lotrinsku, které je v těchto časech mým územím. No, Starika jsem je samozřejmě přesunul, no nevadí, tak je tam naverbuju. Tak ale můžete se přesunout na hranici s Rakouskem, hele. Nebojte, to je jenom takové vojenské cvičení. Jo, takže z Nitry, hele, z Nitry, no. No, stejně tady mám Vídeň, tu mám hnedka na hranicích, takže území Nitry pro svoji expanzi nevyužiju zatím. Jo, jak se jim daří, touha po svobodě, nic, nic, taky nic. No, tak ještě Litva mě může ohrozit, ale tak teďka se chci soustředit na Rakousko a doufám, že mi v tom žádná země na východě nebude bránit. Takže zaberu Rakousko, abych se dostal k Bavorsku. Oni mi poslouží jako loutka. Tak. Postupuj.
Ty taktéž postupuj. Ty zabereš Slovinsko, jich. No. Tak, takhle to rozdělím, útok, aby ty se s tím nepárej, tebe můžu snad odvolat. Tady tuhle armádu jsem ani nevyužil. Mhm, dobré. Ale to si tu pro jistotu nechám, kdybych chtěl dát někdo Rakousku taky, ale Bavorsku vojenský přístup. Jo, takže vy už se můžete rovnou přesunout na hranice s Rakouskem. Ty postupuj. No teď mě ještě vyhlásí válku Česko. Oni mě dokázali odrazit. No tak to nevadí, tohle hned napravím. Tak vy postupujte. Bavorsko, vypadá to, že Bavorsko už je moje. Tady vypálím Mnichov. Mm. Nebojte, nic zatím nehledejte, prostě jen... Samozřejmě, že mě teďka někdo napadne. Samozřejmě, válka na více frontách.